jednoho jsme poslali na trať a s druhým se přivítáme na startovní rampě. René Dohnal, který jede s Romanem Švecem. Včera se jim hodně dařilo v Sosnové. Rendo, ze včerejška, dobré zážitky. Jo, vlastně tak jen. A už jsme si to na Sosnově, podobně se nám zajímavý výsledek, takže prokouzali jsme to na úplně starých chromatikách, na konci už to možná ani nezatáčelo, ale užili jsme si to a dneska jsme se dobře vyspali, jasně to bude fajn. Takže první pohár už máte, teď ještě ten druhý. Doufám, že nezůstane jenom přijde. Držíme palce, René Dohnal, Roman Švec.
této dvojice René Dohnal, Roman Švec. Venda Dohnal, Roman Švec, další úspěch pro tohle duo. Jestli se nepletuje to přesně rok, co tady vlastně tohle auto představili v Sosnové. Přesně tak. To je plná novinka. Od té doby už se auta musela vyhrávat. A kluci vozí takové krásné poháry, které jim samozřejmě předává kromě pana primátora Radu a Nadala Pihor. Petr Nešetřil, Jiří Černoch a...